Está ali, Horáška je na 4, uhelný sklady, krátké hodnocení, prosím. Tak tam myslím si, že všichni, kteří na tomto utkání byli, tak viděli rozdíl třídy. Tak, nevím, čím to bylo, zřejmě jsme si hodně trénovali na soustředění a měli jsme některý ještě běžky na nohách. Myslím si, že herně to úplně tak jakoby hrozný nebylo do nějaký 65. minuty. Myslím, že to bylo jakoby dobrý utkání z obou stran, protože volný sklady mají dobrý mančav, ale po tom konci tam rozhodli tři, čtyři individuální chyby, tam prostě spousta nedostatků, na kterých musíme pracovat a těžko se to hodnotí, no tak jsme na začátku přípravy, protože máme dneska nějakého 21. ledna, takže musíme nějakým způsobem zapracovat na spoustě věcí, no, takže máme na čím přemýšlet a musíme to vyladit na to první utkání s Tundovem. No. Díky.